Dnes je mým hostem paní Alena Kalinová, vedoucí oddělení doprovodných programů a tisková mluvčí ZOO Tábor Větrovy. Přeji vám dobrý den. Já jsem taky, dobrý den vám i vašim posluchačům. A jak vám dupou králíci v zoologické zahradě? Tak jak nám dupou králíci? Konkrétně mě dupou králíci zrovna teď dobře, protože mám docela příjemný den, dneska takový akční. Máme se všichni celku dobře a hlavně se u nás děje pořád něco nového. Nová zvířata, nové akce a tak dále, takže se u nás pořád děje něco nového. To znamená, že králíci u nás dupou vehementně 106. Kolik teď zrovna máte v zoologické zahradě Tábor Větrovy zvířat a kolik druhů třeba? Tak podle posledních propočtů, nebo je to číslo teda samozřejmě úplně přesné, protože se nám stále třeba rodí nějaká nová zvířata, nicméně máme tady asi 440 kusů různých zvířat a to asi zhruba v nějakých 75 druzích. Dalo by se říct o nějakém druhu, že je pro vás třeba nejvzácnější nebo nejcennější? No, tak my jako zoologická zahrada se specializujeme zejména na šelmy, a to zejména na šelmy kočkovité. A v současné době teď, co je pro nás taková velikánská chlouba, tak jsou zejména naši medvědi hnědí, potom teda také noví voci, ale kdo je velikánským miláčkem pro všechny malé i velké, tak to jsou naši dva tygři usurýští, jsou to bráchové, je jim teď asi zhruba rok a půl a jsou to vlastně největší kočkovité šelmy na světě, takže to jsou takový naši miláčkové. A co je u vás jinak aktuálně nového? Tak teď zrovna v posledních dnech se nám podařilo zdárně otevřít nový kombinovaný výběh, který je zcela unikátní v České republice. A je to vlastně výběh, který se nachází v dolní části zoologické zahrady takové zalesněné rokly. On ten výběh tam byl samozřejmě už dříve. My jsme ho otevírali v březnu tohoto roku, ale v té době tam byly pouze 4 medvědi hnědí. A právě v těchto dnech jsme přivezli z brněnské zoologické zahrady 4 vlky arktické, které jsme právě v minulých dnech pouštěli právě těm medvědům a tím vlastně v podstatě nám jako krásný kombinovaný výběh, který je unikátní, protože vlky arktické a medvědy hnědé nikde v České republice pohromadě nenajdete. A jak se snáší? No, tak my jsme tam měli trošičku strach, protože samozřejmě medvědi jsou šelmy a vlci jsou také šelmy. Nicméně, jakmile došlo k tomu puštění těch vlků do výběhu, tak došlo takovému nějakému, že nahánění a očuchávání a v současné době se vlastně zcela respektují a to teritorium obývají v klidu a společně. A chystáte nebo plánujete nějaké další novinky? Tak v současné době teď dochází k dokončování výběhu pro makaky červenolíce. My už tady vlastně makaky máme, ale jsou to makakové jávští, to jsou takové docela poměrně velké opičky z Asie. No a právě tyto makakové červenolíci budou obývat nový krásný výběh, za kterým je i bazének a je tam i potůček, protože tyto asijské opice jsou proslulé tím, že se velice rády koupou. A dokonce, když těmto opicím v Asii v horách nápadne sníh, tak v podstatě potom oni z toho sněhu si i staví sněhuláky dokonce a dokonce si i koulují. Že to je taková naše věc, která bude aktuální už velice brzy. Tak já vám, paní Kalinová, moc děkuji za pozvánku do ZOO Táboru Větrovy a přeji, ať se daří. Já vám taky, mějte se krásně, hezký den. Tak to byla paní Alena Kalinová, vedoucí oddělení doprovodných programů a tisková mluvčí ZOO Tábor Větrovy.